říkají diváci? Velice zajímavý kousek. Si asi volí Gevárovi, budu muset něco přečíst na základě právě tohle z toho snímku. Dávám tomu takhle. Nádherný, skutečně nádherný. Podnoji sumu, já jsem vlastně příjemně překvapený. Jako mám pocit, že ty emoce jako z toho rozdíl člověk, jak má dodatý, jako to jsem. Moje první dojmy z filmu, jsem velmi spokojená. Bylo to super. Nemám co dodat, úžasný. Bylo to krásný film. Moje první dojmy z filmu jsou velice dobré, hlavně se mi strašně moc líbila kamera. Ta byla úžasná. Trošku jsem tam i poplakala. Ta doba na mě dýchla a jsem rád, že jsem mi nemusel žít. Já jsem ráda, že ten film je, bo je to krásná filmarina. A myslím si, že to je z mála možno za posledních pár roků film, který se vrátil filmové profesí, rečí, herecky krásné výkony, kamera krásná. Myslím si, že je to prebudenie a gratulujem Filipu. Úžasný teda, mi se to moc líbilo, takže naprosto parádní teda. Výborný. No tak jsem jako... Je to určitě skvělý film, no, tak já člověk tam přemýšlím. To je takové, že mě to zanechal na mě velký den. Přemýšlím o tom, jestli je ta pravda. No. Těžko se to souvědět. Myslím, že kamera výborná. Petr Hojda jako neuvěřitelný obrázek. A tak silný emotivní příběh, velmi dobrý. Historický děj toho filmu, takže úplně super. Myslím, že můžou být scénáristí a režisér na to vyšší. No, je to film byl zajímavý, byl smutný, byl zvláštní, ale jako celá ta doba byla taková zvláštní. Perfektní motiv, zkrátka vynikající výkony herců, myšlenka hluboká. Já odcházím za mnou úplně uveličený a je to jeden z mála filmů, počas kterého jsem nepozeral na hodinky. Musím říct, že to bylo moc hezky natočený a bylo to hrozně působivý. Bylo to úžasné. Nám se to hrozně páčilo. Od začátku do konce jsme s tím byli jako chci doznačený. Takže jako pěkné a vrelo odporučám. Je silný příběh a všechny tři ženy tam odvedly dokonalý výkon. Teď jsem zrovna přemýšlel, o tom jsem si říkal, no zítra mě čeká jedna taková nepříjemnost, ale co to je proti takovým dlouhosudům. No. Co nám to líbilo? Zážitek tebe. Velice nadšen. Já jsem strašně rád za veškerý tvůrce a očekávatele, co z toho vzejde a já pro mě z toho vzešlo úžasný díl, který se Filipovi na mě povedlo a jsem na něj pyšný. Úžasný, mě se to líbilo. Jsem strašně rád, že se tady u nás točí tady tyhle filmy a doufám, že se jich bude točit víc a víc. Myslím, že to byl úžasný zážitek. Takový velký téma, jo. Krásně hrajou ty lidi, všechno to je a teď se to jako musí v té hlavě nějak jako poskladat. Výprava, všechny ty profese, super. Opravdu musím pochválit Filipa Renče jako režiséra, protože mně se to moc líbilo z té režijní stránky. Výborný. Na stupnici 1 až 12. 11,11. Tak mi se to ohromně líbilo, takže já jsem spokojený a jsem rád, že jsem to viděl jako první. A všechno spadlo, to napětí a ta tréma a všechno, no a to platí.